Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z Pixel Piracy. Minule jsem říkal, že si to pokusím trošku nahrát dopředu, což jsem udělal, jenže pak to nešlo zase ta hra nahrát, protože došlo k nějakému patchi a nešlo to prostě loadnout. Černá obrazovka, takže smůla, to hodinu a půl, kterou jsem tomu věnoval, přišla vniveč. No a další snahy nahrát nějak víc dopředu nedopadly moc dobře, protože většinou mě zabili docela brzo. A musím fakt říct, že tahle hra je pekelně těžká, jako FTL se říká, že je docela těžký a kdesi cosi, ale tohle z toho, to je masakr. Je to hodně náhodný a může vás dostat už blbej kapitán, blbá posádka, je vlastně blbá mapa, na kterých se objevíte, kde nejsou zrovna ty věci, které byste potřebovali, nebo spíš které nejsou ideální. A ono, když se to sejde, tak to stojí za prd. A že se to sejde docela často, to je taky pravda. No, trochu jsem to nahrál, no mám tady 10, 11 minut skoro, což není mnoho, ale podařilo se mi už projít pár souboji, mám tady solidní posádku, nejsou to takový máčky, jako jsem měl teďka, co jsem hrál před chvilkou, to jsem měl borce, jsem koupil, stál 300 zlaťáků a měl 12 života, no tak to do něj třikrát sekli a bylo po něm, to se nedalo. A hoši mají jo, další věc, jinak hoši mají katlesy a všechno, což je fajn, už piráty s nožema vidím docela málo kdy, nevím, jestli to je tím, co si kupuju, nebo to něčím jiným, ale každopádně většina už má teďka katlesy. A co se změnilo od minula? Změnily se talent pointy, nebo respektive se objevily talent pointy, které můžete přiřazovat jednotlivým pirátům. A nejen to, piráti, když si je chcete koupit, už nemají ten klasický popis, je, já nevím, je to lhář a je to zrádce a je to pirát a je to námořník a takhle navigátor třeba. Už tohle nevidíte. Vidíte jenom jméno, vidíte cenu a vidíte pouze nějaký strohý popis jako byl to pirát, byl to hrdina. Je to docela nic neříkající, ale snažím se většinou vybírat ty piráty, kteří mají popis jako byl to vrah nebo byl to pirát, nebo byl to ninja, nebo byl to nájemný vrah. A takhle, protože doufám, že tihle piráti by mohli nějakým způsobem obstát v boji. No, k čemu slouží ty talent pointy? Jednak slouží k tomu, že si je můžete přeřadit k jednotlivým statům, jako síla, vitalita, inteligence, dexterity, agilita a štěstí, luck. A tyhle staty vám pak zvyšují další věci, jako třeba síla zvyšuje damage. Co jsem zatím chtěl odkoukat, tak je to každý desátý bodík, takže pokud bych tyhle tři věnoval do síly, tak budu mít plus damage 2. Vitalita zatím jsem nějak nepostřehl, co by měla zvyšovat, myslím, že zatím ani nic. Doufal jsem, že to jsou hitpointy, což by bylo fajn, ale to se nestalo. Inteligence pak zvyšuje počet těch talent pointů, které získáváte, protože talent pointy získáváte tím, jak vaši piráti levelují. A to, jak levelují, je v podstatě, ještě jsem si nevšiml, jestli to je bojem, ale každopádně to v průběhu času, jak se plavíte, tak jim nabíhají zkušenosti. Dexterity zvyšuje air damage, což je range damage, tedy damage na dálku střelné zbraně. Agility zatím taky netuším, co by měla zvyšovat. A luck je šance na kritický zásah. Tak a další docela podstatnou věcí, kterou talent pointy přináší, je to, že jak jsem říkal, už nejsou ty popisky u pirátů, když si je kupujete. Tedy nevíte, jestli je někdo kuchař, jestli je někdo námořník nebo doktor nebo takhle. Tak to teďka zařizují talent pointy a tyhle knížky. Tyhle knížky si kupujete ve městech, je na to nový obchod.
A každá knížka vás bude stát určitý počet talent pointů, nebo respektive budete, knížky stojí peníze, ale budete potřebovat talent pointy na to, abyste tu knížku mohli použít. A až budu mít 5 talent pointů u mého kapitána, tak se naučím cleaning, tedy uklízení, a budu moci se zbavit těch hoven, který mám na lodi. Takže, a těch knížek je daleko víc, ještě jsem je všechny moc neprozkoumal, ale je to jedna ze změn. Další změny si třeba představíme v průběhu naší plavby další, ale teď pojďme na to, bylo tady zbytečného. Papoušci zatím pořád nejsou, což je velké zklamání, papoušci prostě nejsou. Loď jsme si už trochu vylepšili, nebo respektive zvětšili, mám už tady dokonce i podpalubí. Já jsem doufal, že to budu moci nějakým způsobem dotáhnout až ke kanónům, ale to se prostě nedá, nestalo, nevím. Na to je potřeba dost dobrá konstelace asi věcí, abyste se dostali tak daleko. Každopádně pojďme teda na světovou mapu a už tady mám něco objeveného. Další věcí jsou tyhle ty v podstatě jakoby neznámé body, nemáte žádnou informaci o nich. To není, že by to tvůrci zapomněli přidat, ale to, že je to moc daleko a nevíte, co tam, co se skrývá. Pokud přijedu sem, tak zjistím, co je v těchto těch bodech. Takže pojďme tady. Pojďme sem. Tak. Dáme se plavit. Dáme se plavit, třeba někoho potkáme. Další věc je zajímavá, to už bylo, myslím, že i minule, ale že pokud zajdete do města, tak piráti se jdou napít do toho náborového centra a zvedne jim to morálku, takže nemusíte za každých okolností platit svým pirátům peníze. Stačí třeba, když budete mít cestu kolem města, zajít do města, poslat je do toho náborového střediska, oni se nachlastají a zvedne jim to morálku. Takže zautočíme na nepřítele, uvidíme, co nás čeká. Dva, bacha. Ten má, co to je, nějaký řemdich. A 22 a 30 života, my máme 18, 25, 27, to bude zajímavé. Takže zkusíme poslat našeho kapitána. Dělám takovou taktiku, že se pokusím trošku zranit. Tak, 17, 25. Protože si zakládám, aby kapitán měl co největší damage. Vzhledem tomu, že ho můžu ovládat jako jediného piráta samostatně. Ten zbytek musím ovládat jako skupinu, což je docela na prd. Stále si myslím, že by to měli nějakým způsobem udělat tak, abych mohl ovládat jednotlivé piráty. Proč zdrhá? To jsem si všiml, že v tomhle, po tomhle peči se piráti chovají trochu divně. Protože kliknu na zaútočit a buď to oba, nebo jeden z nich začne zdrhat. Já si tady hlavně musím dávat pozor, aby mě takovým způsobem nepraštil. To jsem já myslím, že jsem tenhle ten, to mám teda málo života. Musím pryč. Tak, kolegu tam nechám teda samotnýho. Tady stává se z toho pomalu tahová strategie, ale zjistil jsem, že to je docela podstatný. Pojďme se zpátky. Takhle pendlovat mezi loděma je docela důležitý. Výborně. Takže naši piráti můžou jít zpátky, my pozbíráme, co se dá. Nic už tady není, takže pojďme taky. Žádná truhla, škoda. Životů máme poměrně málo. Samozřejmě máme tu takové věci, jako když se podíváme třeba sem do našeho inventáře, tak tu máme kokos, který nám obnoví 5 HPček a nakrmí nás o stovku. To samé dělají banány, to samé dělají krabí maso, které můžete najít ve městech. Tak, tuhle loď zničíme, získali jsme, vidíte, 90 zlaťáků a spoustu součástek na stavbu lodí. To se bude hodit, až budeme chtít zvětšit loď. A my poplujeme dál. Ano, poplujeme dál. A vidíte, už se objevily ty neznámé ikonky.
tedy ty ikonky, které předtím byly takovéhle, o kterých jsme měli informaci. A já bych potřeboval jet tak, aby příští zastávka, nebo aspoň ta přes příští, byla ostrov. Pojedeme sem. To je krátké. Budu se potřebovat najíst. A to můžu samozřejmě jenom u ostrovů nebo u měst. Potřebuju se najíst a dobré by bylo taky získat třeba nějaké jídlo ještě. Takže vidíte, že jsme získali 7 součástek. Klodí. Naší. Tak. A, je tady... Je, 2 tam jsou, myslím, že oni jsou schovaný. Ne, 1. Dobrý, a je tady truhla. Takže zaútočíme. Pošleme prvé naše piráty, protože mají víc zdraví než já a jsou postradatelní. I když jsou to teda skvělý hoši. Dostal to a spadla z něho dýka. Měl jenom dýku, chudák. Takže, zpátky na loď, hoši. A já si otevřu truhlu. Ne. To se mi už párkrát stalo, že prostě ty věci... otevřete truhlu a věci vám popadají do moře, což je naprosto skvělý. Takže zničit. Co jsme to dostali? Tam byla nějaká páska přes oko. To je. Ha, páska přes oko. To znamená, že tratím o 40% méně morálky. To není špatný. A dal bych to někomu, kdo chce nejvíc peněz, což chce tenhle, takže to dáme tomuhle. Tak. Ten má navíc hodně života, takže není tak pravděpodobné, že by to ztratil. Žádné talent pointy. 11 talent pointů. Páne, jo, ten je sbírá tedy. A on má totiž hodně vysoký intelekt. Takže sbírá jak na běžícím páse. A já mu možná dám ten úklid, protože má jí hodně a ne, kapitána si chci spíš hodně vylevlit. Tak, zvedneme si, máme 6, zvedneme si o 1 agilitu. A i když nevím, co dělá, ale je to na 3000 aspoň. A opět si zvedneme damage, takže máme plus 3. Paráda. Jsme hladoví. Takže opravdu se potřebujeme, ještě jsem si chtěl kůru na kapitána, ten má jenom 3. Takže vzhledem k tomu, že mu nebudu dávat úklid, mu můžu zvednout o 2. Agilita by mohla třeba zvyšovat attack speed, rychlost útoku, možná, nevím. Je to možný. Tak, no. A my můžeme jít buď to na ostrov, což je dálka 4 a to je poměrně daleko. To by trvalo hodně dlouho. A nebo můžeme tady na tenhle ostrov a tady to vypadá dobře. Pojďme tam. I když třeba ten ostrov nebude vhodný pro nás, nebo budou tam silní ty domorodci, oni občas bývají, a vidíte, už jsou hladoví. Oni občas bývají trošku hodně silní ty domorodci. Tak můžeme pak vodit, víš tak. A nás tady čeká domorodce silnej. A my máme hlad všichni, že jo. Kdo má všechno hlad? Ty máš hlad, ty máš taky hlad a já mám taky hlad. To znamená, že všichni potřebují jíst. To znamená, že dáme meloun. Ten nám nakrmí 2 piráty a dáme 1 ovoce. To nám nakrmí 1 piráta. Tak, všichni se můžou najíst. Skvěle. A my tady máme akorát tohle parchanta, který má jenom nůž. Tak by snad nemusel být tak drsnej. Ale... Cože? Proč ten můj nejsilnější nechce jít? To má jako nízkou morálku, nebo co? Nemá, má poměrně vysokou. Tak dělej. Oni občas potřebují popohnat. Tak, tady je to strašně nepřehledný mezi těma krabama. Ale zatím mu dáváme dobře na budku. On dává jenom 1 damage, tak to je pohoda. Někdo má zbraň, ale je zvláštní, že občas člověk slyší jako výstřel. Jakože někdo něco má. Hele, kam jdeš, fešáku? Kam ty lezeš? Tak, běžte tam, hoši. Já tady pozabijím kraby.
protože by měli mít přesně tohle, krabí maso, což je skvělý. A ještě jeden. Tak, bomba, máme dvě krabí masa, to je perfektní. Krabí maso je skvělý, protože přidává 5 HPček a funguje v podstatě jako takovej takový healing, vyléčí vás v boji. Tak, máme i ořechy, teda ořechy, kokosy, což je perfektní. Máme tady dokonce nějaký ústřice. Připadá dá, protože by v těch dvou se mohla aspoň jedna a výborně jedna perla skrývat. Perly se prodávají za 155 zlatáků. Připadá dá. Minule mi spadla do moře, tak doufám, že se to nestane teďka. Co se to tam děje, pro boha? Tady tam vyhazují ty bobky. Oni jsou pořád hladoví. Ty jo. Ty jsou pořád hladoví, jak to, že jsou tak hladoví? Tak šip se to jídlo. Tak se najeste melounu. Tak. Perla tam byla, skvěle. A máme, no a skvělý, takže nám něco spadlo do moře. Tak, opatrně tady. Našli jsme hodně peněz, což je skvělý. No a my musíme teďka zpátky do města. Kapitán je strašně hladový, takže taky nakrmíme. Dáme mu jídlo sem. Máme poslední dva melouny, což je docela na prd. Tak dělej, najes se. Ještě to sežerou. Najes se. To je vůl. Tihle dva jsou ještě nějak extrémně hladoví. Ani ne, hele, oni to přežijou. Tenhle se najedl a tenhle se nenajedl. Nebo moc ne. Zvláštní. Tak. Světová mapa. On se nají třeba časem. Bohužel nemáme žádný město kolem. A i tak by to bylo docela vabank. Celá loterie, protože ne v každém městě se prodává jídlo. Takže bude muset jet sem. Což je 5. To je dálka 5. A já než to udělám, tak dám poslední meloun na palubu. A protože cestou nebudu moc jíst. Takže snad se najedí. Tak. Najes se. No, tak tohle si vezmeš a tenhle si nevezmeš. To je opravdu zajímavý. Teď jsi sežral oba. Ne, tak teďka doufám, že se najedl ten, který to potřeboval. Jo, vypadá to, že jo. Jo, skvěle. Tak. Morálku, vidíte, podíváme se ještě na morálku. Mají tak, tenhle má na polovině, tenhle má míň jak polovinu a já mám víc jak polovinu. A platit jim nebudu. Platit jim zatím nebudu. Ono... Možná pokud se dostaneme do nějakého boje. A. Wim Lundberg si žádá zvýšení základního platu o 20 zlatáků. Což znamená, že bych musel platit vždycky o 20 zlatáků víc. Ale jo. To jsou dobrý hoši tohle. Já minule jsem měl taky skvělou partičku, pak to už nešlo znovu hrát. Kvůli těm pečům blbým. Nebo respektive, já jsem to uložil na pozici, kde byla předtím uložená stará hra a proto to zřejmě nešlo. Vidíte, lezou z lodě a jdou na ostrov. Jdou tady do tohohle náborového centra. Jak ne, máte jít tam. Minule jsem šli automaticky, teďka si nějak zdráhají. Tak dělejte. Blbouni. Pojďte tady. Tak kapitán si půjde taky. A myslím, že se tedy dá jíst. Nebo aspoň jsem viděl už kapitána, že tu jedl. Takže kapitán má rum. Podíváme se na kapitánovu morálku. Ta je naplno. Vidíte?
Nemusíte kupovat. Nemusíte kupovat nemusíte jim platit. Tak, musíte jim platit. Oni se napíjí zde. A to jim zvedne morálku. Tak, teď je otázka. Kolik já mám talent pointů? 3. Tady 3. Potřebuji se podívat. Tady je tenhle obchůdek, v tom se kupují ty knížky. Potřebuji se podívat, jestli tady je nějaký vaření. Ano, je tady vaření. To jsem ještě nikdy neskoušel, to vaření. Stojí 222, což jako máme. Můžu si koupit ještě jedno piráta, což si asi koupím. Ale jak funguje vaření, to netuším. Takže to zjistíme. O to jsme tady přece. Podíváme se. Mám plenky na kapitánovi. Potřebuji 5 talent pointů. Tak zatím se zdá, že vždycky to vyžaduje 5 talent pointů. Zkusíme si upgradenout, vím, mám 3 grindstony, tak si zkusím upgradenout tu Falcon Blade. Povedlo se, skvěle. A pokusím se upgradenout tady i ty cutlessy. To se nepovedlo. A já 20, 34, 20, 17. Jo, výborně, tak a pokusím se upgradenout ještě tenhle cutless. To se taky nepovedlo. Škoda. Dáme kapitánovi plenku. Tak. Tady se kupují normálně součástky na lodi, což nepotřebujeme. Dokonce jsem našel obchod, kde se prodávají, ne v téhle hře, v té minulé, kde se prodávají lampy do podpalubí třeba. Což je docela fajn. Máme 3 melouny, 4, 5, 6. Tak. A 7. Tak. 7 melounů. Protože budeme mít ještě dalšího člena posádky. Mám takový pocit, ale že oni sice chlastají, ale nenajedli se, že? Ne. Hlad mají stále na půlce. Jo. To je napad. Já nevím, jak je donutit, aby se najedli. To se mi stalo jednou náhodou, že kapitán najednou šel a měl v ruce jídlo. Takže tady máme přesně nabídku pirátů, které můžeme koupit. A máme zde Dwayna, he was a dog breaker. Tady včelař. Jo, tady spousta blbostí. Hawker, to je snad něco jako sokolník, nebo něco na ten způsob. Zpěvák. Prostě teď si vyberte toho správného piráta. Předtím aspoň bylo vidět, jaký mají level. Podle toho se dalo orientovat. Tak. No. Vezmeme si asi tady toho nejdražšího. Snad bude dobrý. Theodore Phelps. No jestli je jako Michael Phelps, tak umí plavat aspoň. Uvidíme. Theodore Phelps, level 3. 24 života, to je super. Má nůž, což nevadí, protože mu dáme tenhle cutlass. Nic jiného mu dávat nebudeme. Nemá žádné... Má hodně nízkou agilitu a má hodně nízký lak. Dáme mu všechno do laku zatím. Kapitán bude kuchař, takže si ty talent pointy necháme a Kaleho dáme do laku. Jak to, že se nezvedl kryt. Minule se zvedl, když jsem dosáhl 10 bodů. Tam ještě jeden. Nic. Zvláštní. A tak dáme do síly. Tak. Ten už má zase 4. Aha. Ne. Zvláštní, že by až po 20? To je divné. To je nějaké divné. Dáme do vitality. Já chci vidět, jestli u všech statů potřebujete 10 bodů na zvednutí něčeho, nebo u některých je to 15, nebo třeba 20, což by bylo zvláštní. Dexterity. Aha, až po 20 bodíkách se mi zvedla damage.
pane, jo. Takže až po 20 bodíkách. Takže síla, síla zvedne damage po 10 bodíkách. Dexterity zvedne tu range damage po 20 bodíkách. A luck myslím, že taky. Což je teda něco. Tak. Posádka je víceméně kompletní. Hoši, jdeme se zpátky nalodit. Vypadá to docela nadějně, což samozřejmě teď jsem to zakřikl a skončíme příčerně hnedka v další plavbě. No. Ale na to, jak skončíme, si budete muset počkat do příští epizody. Ho, ho, ho. No, bohužel, už se nám toho sem víc nevejde. Kromě teda těch hoven, těch se nám na tu loď vejde ještě hodně. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a budu se těšit na příště. Tak čau.